bez sporu ten čas, který nám v životě dán, by měl být vyvážen mezi náš profesní i osobní život. A ta vyváženost mezi naším profesním a osobním životem vlastně přináší spokojenost, nebo někdy i nespokojenost, někdy je to velké napětí. Je to tak, že neexistuje jediný model pro to, jak sladěvat profesní a osobní život. Já jsem přesvědčená, že těch modelů, těch variant může být opravdu nepřeberná řada. Že velmi záleží na hodnotách rodiny, vzdělání rodičů, počtu dětí, místě, kde žijeme, kde, jestli žijeme ve městě nebo na venkově. Záleží opravdu na mnoha faktorech, jakým způsobem a v jakém podílu se vlastně na tom našem čase bude setkávat ten náš profesní a rodinný život. Bez pochyby záleží třeba i na právě počtu a věku našich dětí. Ale já si myslím, že pro tu spokojenost je opravdu nezbytné rozvíjet tyto obě dvě složky a naší povinností je ze strany státu a jistě i za pomoci neziskových organizací, jako je právě Gender Studies, je vytvářet podmínky pro tu svobodnou volbu každé rodiny. Protože opravdu musí to být svobodná volba každé rodiny, jakou měrou se oba dva rodiče zapojí, jakou měrou budou zapojeni do své profese a jakým způsobem budou tyto dvě složky svého života koordinovat. My určitě v tomto musíme překonávat stereotypy, protože ty modely, které byly známy před 20, 30, 40 lety, dnes již neplatí a musíme být maximálně otevření pro ty různé varianty, pro které se jednotlivé rodiny rozhodují. Ze strany státu jistě některé kroky již byly učiněny. Dnes je možné pracovat na částečný úvazek, sdílený úvazek, všichni známe modely home office, ale já jsem si vědoma toho, že jak již ze strany zaměstnavatelů, kteří mnohdy nejsou zvyklí tyto modely zaměstnávání využívat v praxi, tak někdy ze strany rodin a i ze strany státu je ještě potřeba dlouhou cestu pro to, aby ta volba toho sladování profesního a rodinného života byla opravdu volbou svobodnou. Já bych chtěla velice ocenit, že jste do své konference zařadili i téma sendvičové generace. Myslím si, že je potřeba hovořit o rodině v souvislosti s více generacemi. Já sama mám takovou a pro mě moc hezkou osobní zkušenost, kdy v době, kdy jsem měla malé syny, tak jsem se starala o svého dědečka. Takže vlastně zahrnutí čtyř generací. A já si myslím, že historicky to tak bylo vždycky, bylo to tak v minulosti a my si musíme zase naučit vnímat rodinu v tomto směru, to znamená nejenom rodinu, která se skládá z tatínka, maminky, dětí, ale opravdu rodinu, která zahrnuje více generací. Ono to není jenom o té péči, není to jenom o těch povinnostech, ale já si myslím, že je to i velké obohacení pro náš život. Takže mi dovolte, prosím, abych vám popřála vaší konferenci, aby přinesla velké obohacení a zase přispěla k tomu, abychom byli o kousek dál na té cestě svobodné volby při sladěvání profesního a rodinného života. Děkuji vám.